Čaute, vítám vás u nového videa ze hry GTA 5. To bude první díl ze hry GTA 5 a doufám, že to bude dobré. A tak, nastoupíme do auta, ukážu vám, jak v této hře to chodí. Tak, jakmile jezdíte s autem, se podíváme ještě do našeho apartmánu. Tak, počkejte, já si to naměřím na apartmán. Tak, počkejte, hraju na mém počítači. Tak, myslím, že chceme k nám domů, k našemu apartmánu. Ty byletačky jsou hráči, nějací další. Tak tam jedeme k nám domů. Počkejte, já se asi natrapím, ale tam musím držet kameru a ještě je to fakt těžké. GTA 5 je dobrá, koupil jsem ji na originálky.cz. Tak a jedem. A mám do nás narazilo auto. Wow. Já jsem ten nejlepší drifter, kdybyste nevěděli. Wow. Aha, tak můžeme jít i tady, dobré? Zatočíme. Jak to nevidíte, tak to je zase špatná kvalita videa. Nevím proč. Dneska vám jenom ukážu takové to jezdění z auta a dneska můj dům, jak to tam vypadá v tom mém apartmánu, který mám. Koupil jsem to a dal mi ty peníze hacker. To vždycky je v GTAčku, jestli to hrajete dlouho anebo chvíli, tak se těšte, že někdy potkáte hackera a on bude střílet pod vás nebo nebude běžet a pod něm budou padat pytlíky s penězmi. A je to fakt dobré. Ty pytlíky s penězmi. Opa. Wow. Já tak dobře umím řídit, já vám řeknu, že to nikdo tak neumí normálně. To jenom já umím takhle dobře řídit. Řídit. Já neumím řídit, ale řídit. Já řádím, normálně já tak dobře řádím. Tak, opa. Hrajeme totiž GTA Online. Single player mě nějak nebaví. Tak a je tady sníh GTA, jak když konete. To vám potom ještě teďka ukážu. Ale vám to ukážu, co tady je. Tak. Tady je můj dům, mám to. Když zajdeme do garáže, tak dějte se. Stiskneme G a naše postava G. Musíte si dát jako hlavní zbraň vaši ruku, nebo já už mám kuličky. Až si dáte vaši ruku a stisknete G, tak vaše postava se udělá kuličky a dějte se na to. Zahodím a na to auto a hažu kuličky. Moje postava vypadá takhle, to je jedno, jak si ji vytvoříte a oblečení si tady můžete kupovat. Tak někdo zase pomyslel. Tady už střílám normálně. Takhle, au. Tady máme first person mode. Takhle, ale on se mi nelíbí. Tak ne, a teď jdeme do baráku. Tak. To je barák. Nejsou Vánoce, ale je Silvester. A tady máme to vánoční stromeček. Nevím, proč na tom videu se to tak seká, jak já běžím. Tady máme třeba díle takové sklo. Ten barák stál 800 000. Tak a už nevím, co dodat, tak mějte se a čau.